co? Ty nejde. 3, 2, 1. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska, jak už můžete vidět z názvu, tak budu testovat nezničitelný papír. Zní to asi neuvěřitelně, ale je tomu tak. Hned vám to vysvětlím, každopádně mě určitě sledujte na mém Instagramu anioli3, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. OK, takže abych vám vysvětlila, co je vlastně tohleto. Projížděla jsem si tak TikTok a najednou na mě vykoukla taková reklama ohledně tady tohohle bločku. A tak strašně mě to zaujalo, že jsem si říkala, sakra, to musím mít. Říkám vám, takhle rychle jsem snad nikdy nic nekoupila. Tohle to není sponzorovaný, jo? Měli tam i větší verze, ale já jsem si říkala, že mě stačí tady tenhle. Je to teda o tom, že si koupíte takovejhle bloček. Takhle to vypadá, že je to úplně normální bloček. Na tom není nic zvláštního, ale když už takhle na to šahám, na ty listy, to je úplně jiný materiál. Abych vám přečetla, co tady mají napsaný. Propagují to tím způsobem, že si můžete ochránit svoje poznámky a prostě se s nima nic nestane. Je tady napsaný, že je to 100% voděodolný. Takže prostě, když na to vylijete vodu, nějaký pití a tady tohle, tak by se s těma poznámkama nic nemělo stát. Dobře, tak teď jsem to fakt našla, je to z kamene. Ten papír je vyloženě z kamene vytvořený. Cože? Je tady taky napsaný, že je to odolný proti roztržení. Jak už jsem říkala, tak je to i voděodolný a zároveň šetří životní prostředí. To je prostě hustý. Takže to dneska tady otestujeme. Dneska je to takový experiment a budeme testovat. Teď mám pár takhle už věcí připravených, jestli to fakt funguje. Objednávala jsem to z Ameriky, mám pocit. Celníci byli v pohodě, nic po mně nechtěli jakoby zaplatit navíc, takže úplně v chillu. Dál, co jsem k tomu dostala, jsou tyhle ty dvě věci. Nevím na co tohle, ale dobře, třeba se hodí. Mám tady něco jako pro pisku, pero, nejspíš takový pero to vypadá, že to je. Tady dokonce můžu s ním asi gumovat. Ale není to žádný speciální, je to normální, jako fakt tam měli napsaný, že to funguje na každou propisku prostě, takže úplně v chillu, že nemusíte se prostě obávat, že byste si to koupili, potom vám došlo tohleto pero a prostě nemohli dál psát, to ne. Asi jakoby můžeme začít to testovat, jako já jsem na to zvědavá. Takže experiment číslo 1, roztržení papíru. Jak všichni víme, tak normální papír jde roztrhnout normálně. Ne, tak já s ním nechci plejtvat prostě s tím papírem. Když to šlo až z Ameriky, je to takový speciální. Ale já nevím, jestli to mám odtrhnout tady takhle. I když to taky nepůjde asi odtrhnout, co? Počkejte, s vámi uděláme test. Normálně, když máte bloček, tak to jde odtrhnout, že jo? Co? Ale jako já fakt jako ne, že bych to, počkejte, tak jo, hrozně velkou soutěž. Jako lidi, já to nedělám, že bych to dělala, ale já fakt jakože tahám, koukejte. To prostě nejde. Co to je za vymoženosti? Jako já vím, že to je jenom papír a že prostě to, ale mně to přijde strašně cool. Fakt mi to přijde strašně cool, jako normální papír takhle otrhnete. Koukejte, ono to prostě nejde. Slyšíte to? Vy prostě ten papír neodtrhnete, takže když se vám něco nepovede, tak to ani nemůžete odtrhnout, ale vlastně na to máte asi to pero, proto tady se může gumovat třeba. Ale dobře, tak jako počkejte, co to znamená? Co to vůbec znamená? Jako víte všichni, že tohle jde prostě odtrhnout. Prostě chápete to? OK, takže a teď další test, ten úplně nejšílenější. 3, 2, 1. Co? Já to zdávám. Jakože koukejte, jak je to zmačkaný tady, koukejte. Nejde to. Koukejte, jako já se fakt snažím, to není, že bych to, tak abych to normálně už roztrhla. Ale ono se to jenom vohne takhle divně. Tak ještě na druhé straně. Taky ne, tady. Ne. Takhle se jako zmačká trochu, ale nic se s ním jinak nestane. Jako kdybyste si mohli na něj šáhnout, to je fakt úplně jiný materiál než normální papír. Takový prostě hladký povrch, nevím. Nevím, jak bych to jako nazvala. Co tam napíšeme na ten bloček? Já napíšu dej like. Jinak já neumím hezky psát, jo, takže se omlám. To na to se píše tak divně. Ono je i cítit, když na to píšu, jak je to takový hladký. Ještě zkusím, jde to takhle vymazat? Je to takhle, jako kdyby vygumuju. Takový ty gumovací pera mi to připomíná. Já nechci to lejt jako tu vodu a tady tohle všechno jako na celý ten bloček, já bych nejradši tohle fakt otrhla, ale ono to fakt nejde. To je prostě... Oh, já to utrhla. Já jsem to teď vzala takhle ze strany. Yes! Ono asi jak takhle jsem to vzala jinak, jiným způsobem ze strany, ale tohle to tomu prostě pomohlo. Tak dobrý, dobrý, dejte tam like, když už jsme při tom. Každopádně já mám tady takovýhle mističky, to co jsem tenkrát měla na slizy. První, co můžeme udělat, je klasická voda. Takže druhý experiment, voda. Se bojím, že to tady vyleju. 3, 2, 1.
No samozřejmě, že jsem to celý vylela. Počkat, co? Jako na tom nic není, to vůbec mokrý není. Takhle, já to udělám z téhletý strany, jo? OK, vidíte, že je to celý od vody, za prvý. Ale koukejte, celkem to jde dolů, já jsem to normálně smyla. Jo, takže klamná reklama, anebo je to prostě takhle sválně, že já to nejspíš jako umyju. Ale počkat, to nedává smysl. Koukejte, já jsem to fakt umyla celý. Já to takhle otřu, jako normální papír by už byl prostě celý rozmáčený, ale tady tenhle není. Ale spíš mě štve, jestli mám ochránit své poznámky, tak jak je možný, že tohle mi to smazalo? Nebo není to tím, že tohleto pero se snadno smaže? Nemám zkusit jako jiný? Ještě je to tam takhle jako trochu vyrytý, ale jinak jsem to prostě jako smyla. Lidi, teď jsem tam napsala ahoj normálním perem, takže to vyzkouším. 3, 2, 1. Zatím to funguje. Cože? Ono to fakt nejde pryč. To už tam bude na věky věku, já mám teď ahoj papírek. Za prvý je to pořád suchý, to je už normální, že jo? Za druhý prostě to nejde. Vy pak vlastně máte dvě možnosti. Buď to napíšete tímhletím perem a můžete si to normálně smejt vodou, a nebo to můžete napsat tímhletím a to tam zůstane, ale stejně se to nenamočí. Mám tady další věci. Mám tady Relax. Každopádně sledujte studio Relax, kde vyjde příští týden 15.6. se mnou video. My ho otevřeme a já to zkusím na to nalejt. Mě jako fakt zajímá. Zasloužíš si odměnu, yes! Jestli to prostě bude fungovat i na takovýhle věci, jako je Relax třeba. Tak jo, jdeme na to. Good. Já to úplně na to nechci lejt celý, jo, takže fakt jako strašně malinko. 3, 2, 1. Ta kapka je na tom. Ježiš, to je zvláštní, koukejte. Ty a nic? Za prvý teď je to volepený teda. Já to umeju. Vodou. To je prostě jak normální povrch něčeho. Je to volepený, já jsem se to umyla teď vodou. Krásný. A jakoby vlastně s ním vůbec, ale vůbec nic není. Kdybyste věděli ještě o něčem nezničitelným nebo něčím voděodolným, tak mi určitě dejte vědět, budu o tom natočila další video. No nic, jdeme dál. Bylinkový pití. Tady tohle je hořký, mám pocit. Zase úplně něco jiného, když si to vezmete. To je prostě jaký přírodní bylinkový. Tak jo, 3, 2, 1 a zase malinko jenom. Já ani už nevím, co k tomu říct, ale je to hustý, koukejte se. Prostě nic. Tak, otřu, viď, pohodičce. Protože oni říkali, že na to můžete klidně i vylejt kafe, že jo? Já si teď úplně nechci dělat kafe, ale tohle si myslím, že stačí úplně jako... Nechápu. Tak jo, jdeme dál, dámy a pánové, protože to není všechno. Dál tady máme Pepsi, otevírám. Jako každý to pití, který tady mám, je něčím jiný. Nevím, je to zase úplně něco jiného, takže jdeme na to. 3, 2, 1 a pokusím se malinko. Jo, to úplně malinko nebylo. To mi trošku ujelo. To bylo moc. Za prvý ten papír je úplně v pohodě. Víte co, já to takhle utřu. Teď už tady mám takový mix všeho. Nevím, jestli bych chtěla mít normální papíry nebo tohle, ale zase tohle to vydrží díl, je to dobrý pro životní prostředí, takže jako asi proč sakra ne? Každopádně dneska zdravím Lauru s Hornou za to, že má zaplý mé notifikace, moc ti za to děkuju. A pokud jsi i ty, abych tě v příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Další věc, co tady mám, je energy drink. Myslím si, že to zase přežije, že se s tím nic nestane, ale přece jenom to vyzkoušíme. Takže otevírám energy drink. 3, 2, 1. Jo, dobrý, teď jsem to nevylila celý. Jak můžete vidět, jsou tam i vidět dokonce bublinky. No a tak teď to dám pryč, utřu to, absolutně nic. Fakt prostě to funguje. A teď teda na to dáme ještě něco jiného a tím bude... Ketchup. Jako oni to ukazovali na tom TikToku vyloženě, takže to přece musí fungovat. Takže jdeme na to. Fakt jako já bych tam dala malinko, nemusíme to zase úplně přehánět. Takovou tečku. Máme na tom ketchup. Představte si situaci, že prostě máte třeba důležitý poznámky, jo, třeba k maturitě, a teď vám na to spadnul ketchup. Vaše poznámky jsou, si myslíte, že jsou zničený, ale pak si uvědomíte, že máte tenhle papír. Ježiš, já nevím, proč vyprávím takovýhle příběh. Pak si uvědomíte, že máte tenhle ten nezničitelný papír a můžete vlastně na to jenom vylejt vodu a bude to všechno v pohodě, takže to jdeme vyzkoušet. 3, 2, 1. Lidi, já jsem to fakt umyla, jakože bez srandy, já tomu fakt nerozumím, normálně to takhle zase utřu jenom. Byl na tom ketchup a už tam není. Kolik už jsem tam toho sakra vylila, tam nic není. Další test, který tady mám, na který se taky celkem těším, je šlehačka. Mě to napadlo, co bych ještě na to tak jako mohla dát, aby jsme to vyzkoušeli úplně naplno. Takže vyzkoušíme šlehačku. To ještě takhle rozpatlám sválně. Krásný. 3, 2, 1.
si děláš srandu. No to úplně jako jen tak to prostě umeje. Podívejte, nic se s tím nestalo. Jsme na to napsali poprvé to ahoj, je to úplně ve stejném stavu. Je to fakt zvláštní. Asi bych řekla, že tenhle experiment vyšel. Házejte sem prosím like, ať vidím, že se vám to líbilo. Sdílejte tohle video. Každopádně já děkuji, že jste se dívali. Videa vychází každý čtvrtek ve 13:30 a každou neděli ve 12:00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se vás budu těšit zase příště. This is the hard way to...